Největší Minecraft tvůrce Dream se odhalil a spousta lidí se teď naváží do jeho vzhledu. Proč se to děje? Z velké části se mu vysmívají hlavně hejtři, kterým odhalení dalo skvělou příležitost, aby se do něj mohli navážet. Pravděpodobně by se do něj navážili, ať už by vypadal jakkoliv. U spousty lidí také mohlo dojít k tomu, že měli nějakou vlastní představu o tom, jak Dream vypadá, a teď jsou z reality zklamaní. Myslím, že ty nenávistné příspěvky, co teď o Dreamovi kolují na netu, nemají ve skutečnosti s jeho vzhledem nic společného. Spíše to ukazuje na komplexy těch lidí, kteří Dreamův vzhled kritizují. Co myslíte?